Ahoj děti. Jsme na straně 13, nadepsané B2 a pokračujeme druhým cvičením, u kterého si nejdříve přečtete zadání, prosím. Počítej a spoj. Pozor, zadání je vlastně složeno ze dvou úkolů počítat a spojovat. Takže nezapomenout. Jdeme počítat. První příklad. 9 plus 1 plus 4. Kolik se to rovná? Jednoduché. Jdeme společně. 9 plus 1 rovná se. Ano, slyším. 10 plus 4 rovná se. 14. Tak fajn. To máme vypočítáno a teďka bychom měli spojovat. Je tady nápověda a kam mě to dovede? Dovede mě to k příkladu 9 plus 5. Proč je to spojené s příkladem 9 plus 5? Nevíte? Já vám pomohu. Když dáte tohle dohromady, 1 plus 4, tak dohromady je to 5. Takže příklad 9 plus 5 by měl mít stejný výsledek jako příklad 9 plus 1 plus 4. Také 14. Nevěříte? Pojďme se podívat na dopočítadlo. Takže, jak to tam bylo? 9 plus 1 plus 4. Matýsku, kolik to je? Rovná se... 14. A s kterým příkladem to bylo propojené? S příkladem 9 plus 5. Nahrazeny tyhle dva pásky vlastně stejně dlouhým páskem. Vidíte? S matýskem jsem vůbec nehnul. Stále ukazuje na 14. Takže i příklad 9 plus 5 rovná se 14. Tak, to jsme udělali obě dvě části, počítej a spoj u první dvojice příkladů a pokračujeme další. Počítáme společně 9 plus 1 rovná se. Ano, 10 plus 6 rovná se. 16. S čím? Z druhého sloupečku to spojím. Co mi pomůže? To hledám dohromady a to je kolik. Je 7. Takže 9 plus 7. Kolik se rovná 9 plus 7? No úplně stejně. Jako 9 plus 1 plus 6. A to se rovná 16. Ha, paráda to nám to jde. Jdeme na další příklad vypočítáme. Tenhle dlouhý příklad, 9 plus 1 plus 2, rovná se ano, 12. S čím to spojíme? S jakým příkladem? Z 9 plus 3. Takže 9 plus 3 rovná se také 12 a já to propojím. Poslední, vlastně nám to tady zbylo, takže 9 plus 1 plus 8 rovná se 18, takže 9 plus 9 rovná se také 18. Tohle jsme dali dohromady. Já to propojím zase ještě jinou barvičkou, bezvadný. Tak, takže si to zkontroluju tady svítím zeleně, to mám dobře, no a tohle to jsme nedělali, tam svítím červeně, protože tam žádné výsledky nejsou, ty tam dodáte vy. Takže přerušte video, vyřešte a potom si zkontrolujeme i tu druhou část cvičení. Tak výborně, máte hotovo. Tak se podíváme. První část tu jsme udělali společně. 9 plus 1 plus 4 rovná se 14, stejně jako 9 plus 5 rovná se 14, 9 plus 1 plus 6 rovná se 16, stejně jako 9 plus 7 rovná se 16, 9 plus 1 plus 2 rovná se 12, stejně jako 9 plus 3 rovná se 12, 9 plus 1 plus 8 rovná se 18, stejně jako 9 plus 9 rovná se 18. A teďka, jak jste se poprali, s tou druhou částí. Takže 9 plus 1 plus 7 rovná se 17 a to jste propojili z 9 plus 8 rovná se 17. 9 plus 1 plus 3 rovná se 13. Příklad, který má stejný výsledek, 9 plus 4 rovná se 13. 9 plus 1 plus 1 rovná se 11. Stejně tak jako 9 plus 2 rovná se 11. No a ještě 9 plus 1 plus 5 rovná se 15. Stejně jako 9 plus 6 rovná se 15. Tak fajn, takže jsme se seznámili s novými příklady, které máme tady a tady. No a buď si je zapamatujete, a budete vědět, že 9 plus 2 rovná se 11, nebo budete vědět, že existují příklady, trošku jednodušší příklady, kterými si můžete pomoci. Záleží jenom na vás.